Dobrý den, filmaři a fotografové, vítám vás u sledování této recenze, a to sice na dvě světla od Nonlight. Mrkneme se tady na Forza 60C, což je kompaktní malé COB světlo s RGB režimem, a společně s tím rovnou mrkneme na Forzu 150B, která je sice pouze bikolorová, ale zase má parádní dvojnásobný výkon. Obě světla jsou si konstrukčně podobná, celé je to v takovém karbonovém housingu, obě světla mají boční kloub pro polohování světla vertikálně, drží to jakoby na takovém hliníkovém L-ku a uvnitř je taková guma, která stáhne ty dvě strany a neprokluzuje to. Měl jsem na tom 90 cm obrovský těžký softbox a vůbec se to jakoby ani nehlo. Ani jedno z těch světel v základu nemá Bowens mount, ale v balení je adaptér, který jej dokáže vytvořit. Ten adaptér je super, ale v momentě, když se rozhodnete na takto menších světlech používat nějaký těžší Bowens softbox nebo asi i jiný modifikátor, musíte brát v potaz, že tlak, který je vyvíjen na bajonet, je poměrně velký, a právě proto přímo na tom adaptéru ze spoda je spigot pro nasazení na stativ a nenasazujete takto světlo vlastně na stativ napřímo, ale přes ten adaptér, abyste ulehčili tomu tlaku, který je vyvíjen na ten bajonet. Já osobně doporučuji používat originální softboxy od Nonlightu, protože jsou menší, jsou lehčí, kompaktnější, je to dělaný přímo na ten jejich bajonet, ale pokud byste chtěli zkrátka držet ten standard Bowensu, tak ta možnost tady prostě je. Světla chodí v takových parádních Nonlight brašnách, což je u nich standard, mají solidní adaptéry do sítě, ve smyslu jako, že to je fakt taková cihla těžká a je to zkrátka kvalitně udělaný. U Forza 60 se dostanete dokonce držák na NPF baterie, který má takovou, jako, takovou ručku, že s tím můžete jako chodit, a dělal jsem s tím nějaký testy na telefon venku a vypadá to poměrně dobře, dobře se to drží, a vlastně na tu ručku to následně rovnou nasazujete na stativ. Nonlight udává, že pokud byste použili klasický takový ty větší NPF baterie s kapacitou nějakých 7-8 tisíc mAh, tak to svícení vlastně bude při 100% výkonu třeba na hodinu a půl až dvě. U Forzy 150B tam je vlastně přímo na tom adaptéru slot na V-mount baterii, to znamená, že ji tam jenom jakoby zacvaknete a následně už musíte jenom vyřešit napájení. Forza 60C se napájí z DC portu, což jakoby výkonově stačí, ale u toho 150B už potřebujete jakoby XLR 4 pin pro napájení. Asi takovou ještě klíčovou informací na začátek je, že výkon 60C je kolem 60 W, u té Forzy 150B to je 150 W, přesně jak je v tom názvu. Tím pádem můžeme počítat s tím, že Forza 60C má menší výkon v lumenech, dosahujeme tam nějakých 5500 lumenů, u Forzy 150B to je dvojnásobek, fakt nějakých 10 000 lumenů. Obě ty světla na zadní straně jsou dost jednoduchý, mají tam displej, dvě otoční kolečka, jedno tlačítko pro pohyb v menu a pak už je tam jenom port pro napájení a DMX port. Obě světla mají aktivní, ale fakt jako extrémně tiché chlazení. Následně, když jsem to video jako dotočil, tak jsem se musel dívat na internet, googlit, zda to vůbec jako má aktivní větráky, protože fakt se mi vůbec neslyšel. Následně tedy, když si rozebereme samotné menu, tak u vlastně obou dvou těch světel je ten pohyb de facto identický. U Forzy 60C máme první režim CCT, neboli jakoby klasický ten bicolor režim, ve kterém můžeme měnit teplotu, intenzitu. Tady u tohohle světla je specificky to, že Forza nazývá tu technologii, jakože to světlo je RGB LUTS LED, a tam vy můžete měnit vlastně jakoby teplotu v kelvinech od 1800 do 20 000, díky tomu, že se tam dá hýbat nějakou hodnotou GM, jakože zelenou a purpurovou barvou. Úplně do toho nevidím, jak to funguje, ale nazývají to jako nějakou šestibarevnou technologií, tudíž tam je zkrátka takováhle možnost. Samozřejmě vy ty kelviny, nebo já jsem je prostě okem už jako mi neviděl ten rozdíl, je to zkrátka extrémně studená bílá, ale reálně co to dělá pak v té kameře v postprodukci, netuším. Nicméně ta technická možnost tady je. Forza 60C má CRI 96 a TLCI 95, což bych ani jakoby nižší hodnoty nečekal. Ale co se mi velice líbí, že u té Forzy 60C tu máme ten HSI režim v 360 stupních,
To znamená, zkrátka můžete si tam zvolit barvu dle potřeby. Dále je tam speciální režim RGB 2TV, což ocení profi osvětlovači, kteří v tom vidí jakoby ty detaily v těch barvách. A dále tam najdeme speciální režim XY a nějaký režim gelu, který oni slibují, že tam následně přidají v dalších aktualizacích toho firmwaru. Ale v tuhle chvíli vlastně ten poslední režim, který my tam máme, tak jsou efekty. U těch efektů, tam se mi líbí, že ta škála těch efektů je fakt jako široká. V té mobilní aplikaci si navolíte, co potřebujete, ať už je to policejní auto, nebo výbuch, bouřka, nějaký stroboskop. Těch efektů je spoustu a můžete to ovládat na tom sedle, ale když se připojíte přes mobilní aplikaci, která se jmenuje Nanlink, tak obě dvě ty sedle mají v sobě Bluetooth vysílač fakt jako se slušným dosahem. Tím pádem jenom se připojíte a můžete to ovládat. V případě, kdybyste to jako chtěli posunout ještě na další level a měli těch světel několik, tak Nanlink prodává takovou krabičku, která vlastně následně vysílá ten Wi-Fi signál, ale u ní už můžete vlastně ovládat několik světel najednou, že se nemusíte jako překlikávat mezi těma jednotlivýma světlama. Ale za mě ta aplikace Nanlight, teda Nanlink, je sama o sobě dost propracovaná, těch možností tam je spoustu a musím říct, že ten ekosystém fakt funguje jako perfektně ve smyslu, že už je to přesně jak u těch světel Aputure a není to jenom nějaká jako kopie, ani upřímně nevím teď, která z těch značek vede, protože mi to přišlo jako od A do Z jako solidní, mají tam ten obsah balení a celkově to zpracování, takže nevidím jakoby do toho backgroundu toho, ale Nanlight jako na mě působí jako fakt prémiová značka a je to vidět i z hlediska nějakých jako poruchovostí reklamací na našem webu, které jsou úplně nulový de facto. Ty jednotlivé efekty, které můžete jako různě nastavovat, jejich intenzitu, rychlost, prostě těch možností tam je fakt strašně moc a vlastně platí to pro obě dvě ty setla, akorát u těch Forzy 150 B, tam máte jenom, jakoby tam chybí ten RGB režim, takže to světlo třeba jenom jako bliká, jsou tam různé jako efekty typu SOS, stroboskop, výbuchy, bouřky a takovýhle jakoby věci. Ten výkon u té Forzy 60 se samozřejmě byl znát, to už jsem říkal, je zkrátka menší, je nějakých 5500 lumenů maximálně. U té 150 Bčky, pokud byste jako si dokázali představit, že vaše světlo nemá ten RGB režim, tak je samozřejmě za mě jako více logická cesta, protože to svítí prostě výrazně víc a dostanete vlastně o něco větší světlo s dvojnásobným výkonem. A ještě zajímavostí u té Forzy 150 je, že tam máte 10 000 lumenů, to jsem říkal, ale že tam je vlastně hodnota TLCI až 98. Teplotu tam jde měnit od 2700 do 6500 Kelvinů, což bohatě stačí, ale to napájení venku byste už museli řešit prostě pomocí V-mountu, což ne úplně každému bude vyhovovat. Ale jinak vlastně máme tady dvě takovýhle ultra kvalitní, technicky fakt jako zajímavý světla, které jsou velice kvalitně zpracované s maximálními možnými hodnotami, co se týče jako parametrů. Asi bych ani ty dvě jednotlivé světla nesrovnával, jsou prostě z té samé řady, ale mají i mezi sebou jako různý cenový rozdíl a vlastně je to prostě jen otázka na vás jako uživatele, zda chcete využít to RGB pásmo a nebo vám stačí klasický jako bikolorový světlo. Na závěr bych tedy ještě jednou řekl, že s obou světel mám extrémně fakt jako dobrý pocit z hlediska zpracování, působí to velice kvalitně, je to spolehlivá značka, mají servis v Evropě, to znamená, pokud se cokoliv s tím světlem stane, tak ty reklamace se řeší velice, velice rychle. Pokud byste měli jakýkoliv další dotazy k tady tomuhle světlu, za mě jsem asi řekl všechno, co jsem chtěl, tak nás neváhejte kontaktovat klidně přímo pod toto video do komentářů. Já vám tedy děkuji za sledování tohoto videa a brzy tedy na viděnou.